nádherně. No, ale on to není vidět, já to musím doma nahrát. To je větší, ale to on tam je. Ale jako ono to je docela vzácný, že jo? Ne. Jo, Davide, ty jsi blbej. No photo please. Jsi tady furt v tom cistický kapli. No photo. No photo. Já jsem vám dával, jo. Jo. Ježiš, tam pro vidíte. A jo. To je skoro dobrý.